trenér dneska si zarosinoval, odvážíte bod za remízu 0-0, jak to utkání hodnotíte? No, byli jsme lepší, myslím, že celý zápas, soupeř měl nějaký příležitost s tímy taky, myslím, že jsme dali regulérně gol, rozhodčí ho neuznával, ale jinak vyskal. Celkově vlastně ten výkon mužstva, myslím si, že jste se prezentovali hodně kvalitním výkonem, bohužel dneska to nebylo podloženo tou vítěznou brankou, která by asi to utkání rozhodla. No, my hrajeme líp venku, že je tady v Rusnově lepší kvalitní terén, takže se nám nejlíp venku. Jak dneska jste opět musel brzo stát do sestavy, vlastně Radim Bubeníček šel dolů. Radim Bubeníček, Michal Kugler měl omezení a Tonda Kolář taky měl omezení, takže se nám musel vystřídat. A dneska dá se říct, že i ti hráči, co tam šli, tak je nahradili dobře, že se ani ta hra jako nezměnila, že pořád jste předváděli kvalitní fotbal kombinační. No, udali jsme tam trošku změny, ale pak jsme přeházeli, ale ano, kluci hráli dobře. Se má remíza v sezóně, co na to říkáte na tu bilanci? Ne, každá remíza je dobrá, ale dnešní remíza si myslím, že je dobrá, to je tady od srdce asi body nepustí. Myslím si, že to utkání na to, že byl krajský přebor, myslím si, že ta úroveň byla hodně dobrá dneska. No, zase ten soupeř je dobrý, takže tak ten fotbal pak je pěkný, že? Protože on se hrá celou dobu, mají tady fotbalistek je třeba Fiala, který je prostě na standardní hráč na krajský přebor. Chtěl byste dneska někoho pochválit speciálně, nebo spíš to byl kolektivní výkon? Tým. Děkuju.